Takže čauko lidi, zdraví vás Švábísek u našeho prvního videa na tomto kanále. Je to kanál Švábísek GP a LP, sorry, že jsem do toho tak fouknul. No, je to kanál teda Švábísek GP a LP a na tomto budu natáčet gameplay a let's play, pokud jste nepoznali, ale hnedka z začátku musím točit jenom 15-minutový videa, takže se do toho můžeme pustit asi, snad jsem řekl vše. Tady ty videa jinak budou mít kolem 15 až 20 minut, možná všechny, ale teďka ten první musí být pod 15 a ten druhý a třetí možná taky, nevím ještě. Napíšu YouTube, se to bude jmenovat LP třeba. A dáme si bonusovou čestu a dáme si seed Švábísek bez š. Create new world dáme. Tak. Dobré. Počkáme, než se to načte. Oh, luck i. Snad dobré. Dobré. Tady máme tu bonusovou čestu, kterou jsme si tam nastavili samozřejmě. Ale před chvilkou ještě tady šel to od Mojangu, že česty byly jakoby jak dárky, ale teď už to nejde, to je divné. No nic, vezmeme si tady jabka, dřevo a sekira stounová, což je dobré na začátek, aby jsme s tím mohli nakupat co nejvíc dřeva. Jinak si omluvíte, že ten první díl bude, doufám, že omluvíte, že ten první díl bude trošku nudnější, protože teď jsem vstával a žádnou jinou možnost na natáčení nemám dneska, protože naši jsou doma, sestra je doma, bratr je doma, prostě zbytej byl bordel, zbytečnej. Ale doufám, že to omluvíte, že bude ten první díl trošku nudnější, ale slibuju vám, že ty ostatní díly už budou trošku záživnější a budeme se vědět různý projekty. Pokud mě na ně pošlete návody, protože já nejsem moc Minecrafter, já spíš těžím. Nechápu, jak mě to může bavit, všechny baví stavět a mě baví těžit, no to je hrozné. No nevadí. Už natáčíme 2 minuty, ale máme do 15 minut, máme ještě 13 minut a už 3 minuty, takže 12 minut. Vykyníme tady nějaký ty prasata, aby jsme měli na jídlo nějaké suroviny, aby jsme měli co jíst. Jinak Minecraft hraju od 1.2.5, takže si moc nestěžuju na ty nový upgradey, protože ho hraju krátce jenom. Takže tak. A dokonce mám i Vares verzi, jakože ji nemám ani koupenou, že omlouvám se, jestli jsem prsknul do mikrofonu. Jsem nějaký nachlazený. Vykylíme ovce. Takže už budeme mít vlnu, což je krásné. Moři. No, při jedení. No nic. Máme 3 ovce, teda 3 vlny. A určitě bychom si měli najít něco, kde se zakopem, nebo tak něco. Ale na to je možná ještě brzo, když ono je na to asi ještě brzo. Musíme potěšit nějaký stromy a udělat si s tou nový věci, když nemáme ten stone. Takže sorry, že jsem tak persknul zase do toho mikrofonu divně. Fouknul, nebo tak něco. No nic, vytěžíme tady stone. No. Kolik máme? Málo. Natěžíme tak 20, aby jsme měli fakt na celou výzbroj a výstroj a všechno. No možná víc než 20.
2 meče, protože hrajeme, jo, jinak hraju na difficulty, jo, normál. Takže doufám, že, ale když budu stavět, když budu stavět, tak nebudu jakoby hrát na normál, budu hrát asi na peaceful, když budu stavět, protože tak hraje většina lidí, kromě Gonkyho, to je blázen. Blázen. Když nemám rád, když někdo zmiňuje nějaký takhle let's playery ve svých videích, ale no, dobrá. Mám se zase trošku nachlazen, takže občas si zakašlám nebo tak to doufám omluvíte. Co? Aha. Tady se asi zakopem pro tu první noc, když už jsme si to tady takhle udělali pěkně. Ještě to tady, dáme si tady torch, takhle nějako. Jej. Tak, pickaxe a kopej stone. No dobré, snad to nerve uši. To bych nerád. No nic. OK, díky. No, tak já myslím, že jsme se tady takhle mohli zabydlet, že by to moc nevadilo, že by to byl dobrý, útulný ten, prozatím. Ale plásneme si sem, ještě nemáme, tak si uděláme historicky první crafting table. Crafting table, benchmarking, by to tam mělo ukázat, ale já už jsem tady na tom měl jeden svět, takže už to tam neukazuje. Uděláme rovnou, bych udělal asi tu. Když už jsme tady, tak bych udělal takhle dvojčestu. Aby se mi sem aspoň něco vešlo. Z toho stonu bychom měli udělat věci. Takhle si to dáme. Tak. Takhle. Bych potřeboval tu lopatu. Tak. OK. Nelaguj. Snad to jede plynule. Já nevím, mě to docela zlobí. Nebo jakoby nevidíme v PSK. Takže to mě vadí docela. Stone pickaxe si dáme na druhý místo podle mýho jakoby setupu. Tady to je nakonec, tady to je sem. A toť vše. A tady, nebo ne, si tam dáme tuhle a tuhle bych asi možná zahodil. Tady to si dáme přetíct. Jo, uděláme spec ještě. Dokonce, na to jsem zapomněl úplně. Se to mám takže pec a jdeme si tam přepít toto. Dáme tam dřevo, protože ještě nemáme jako ježiši. Jsem tak lavý. To je docela fajné, ne? Tady si udělá nějaký sídlo, který by od tam teď směřovalo sem. Jakoby z té skály, hej, tak to bylo dobré asi. Počkej, podívám se nahoru, jak to tady je zarobeno. Jak je to hlavně silné, abych, no to moc silný není teda. Ale tak to jako pořešíme. Vykácíme tady ty stromy všechny a to se pak nějako pořeší. Jej. Kam jsem to zase vlez? Kde má? Jo, aha, já jsem taky. No, neříkej mi, že jsem zabloudil. No, super. Teď se prokázaly moje jakoby dobrý naviga. Dobré. Jsem se lekl. Tady si vezmeme to maso. Ne, nebudeme jíst maso, protože máme ještě chleba. A uděláme si postel, když už jsme u toho kraftění. Tak.
Kde je dřevo? Ach jo, to je socka. Já si vezmu takhle. Jenom tohle a... Aspoň vidíte, jak se na to soustředím. Omlouvám se za ten první díl, protože jsem takový nachlazený a... Takže tak. Sorry. Jinak tohle video už má 10 minut. Já myslím, že by to pro ten dnešek stačilo. Co myslíte vy? Já si myslím, že jo. Abych to stihnul ještě dneska uploadnout. Takže doufám, že se vám video líbilo, když bylo takový kratší. A nezapomeňte dát like a odběr, prosím vás o odběry. A komentáře něco, nějaký rady nebo tak něco, co bych tady mohl udělat nebo tak. A to bude teda všechno asi, takže dík za zhlédnutí samozřejmě a čau.